S hadrama byl problém, ale vypadá to, že se to uklidnilo. Cihly jsou teďka docela pomalý, ale to necháme bejt asi. Potřebujeme další ty steel beams. To si teďka nemůžeme dovolit ovšem. To fakt ni i i. A to potřebujeme na policajty? Ne, na co to potřebujeme? Na školu 20. Na hospodu 4. Jo, na ty, na ten slad. Hele, můžeme udělat. Okej. Dvě hodinky za náma. Hodinka před náma. Loď nám pluje pomaličku. Tady pirát krouží kolem našeho ostrova, ale ať si krouží zatím. Zatím nikam nedokrouží. Hele, tady na to asi teda musíme šlápnout. Protože tady s tím nejsem spokojený. Jíl tady nemůžeme ale dělat, to je strašně na prd. A máme železo, tak začneme, tak zacílíme na železo, no. Cílíme na železo, takže budeme chtít upgradeovat. Když upgradeujeme, začneme potřebovat co? Budeme potřebovat ale cihly. Yep, a toho máme malou produkci. To znamená, že tady budeme muset zvednout produkci tohodle a tohodle, tak. Tady se budeme rozšiřovat maximálně tak sem, protože tady pak začne být znečištění už, takže to musíme rozjet i sem. Krapánek a to je co? To je 3. Ale by mělo takhle stačit. Necháme to takhle 3x2. To uděláme. Taková výstavba tady. Produkce v pohodě. Vlna. Ovečky potřebujeme. Tak. A cihly. Cihly. Schooner reporting. Navez mi cihly do kolonie. Budeme potřebovat. Dej mi 40 cihel. Tady jsme dopluli a můžeme. Můžeme to rozjet. Můžeme to rozjet tady. Těch dolů tady, ok. Ty nás zase stojí zajímavý, nebo my jsou docela drahý, náklady na to, jsou vysoké, máme klasiku tady, není důvod to měnit asi úplně. Blbost. Necháme to blíž přístavu, ať to zvládá přístav, ať nemusíme stavět další sklad. Rybišky. Tak, výborně. Co se tady rozjela debata. Op. Počítačích. Ok, tak to zase nemusím dávat pozor, ok. Acer ti poradí, hele.
Ups, nemáme prkna. Oheň, požár. Je, tady jsem nepostavil hasiče, výborně, to jsem ale dobrý, vole. Fuck. Takže mi bouchne i tohle. OK. Já mám peněz dost, že jo, nepotřebuju peníze, k čemu? Mimochodem, kde máme tu naši vlajkovou loď? Ví to někdo? Kde to je tohle? Jo. Jo, ona zakládala tohle, OK. Pojď zpátky. A má někdo pro mě nějaký quest? Dámo, máte pro mě quest? Oh, výborně. OK. Co pak to je? Approach the ship to be... Ah, escort. Výborně. Dáme na to... kde je naše vlajková loď? Tady, vlajková loď. Boom. Oh, dvě. Ah. To uvidíme. To bude... No, gunboat radši necháme, aby tady následoval. Mimochodem, doufám, že si nás nikdo nesplete s pirátama. Nevím, jak by se to mohlo stát, ale... OK. Doufám, že se tak nestane. Oni to uhasili normálně. Nebo teda, neuhasili, ještě hasej, ale... Tohle ještě nebudu renovovat. Jo, ono to ani nejde, protože je požár v blízkosti. Tyjo, hasiči. Vole, hoši, haste. Haste, hasiči. Jdeme radši pryč, protože ta hudba pro hašení je tak neskutečně dramatická, nebo pro požáry tak neskutečně dramatická, že... Jej, uhasili jsme. Tak, hele, máme slad, takže můžeme začít dovážet chmel. Upravíme tuhle tu obchodní cestu, která dováží šnaps. A my teda, hele, schválně vyzkoušíme, ale teď to nevyzkoušíme vlastně. To, co nefungovalo v betě, jestli to tady bude fungovat, anebo jestli to byla opravdu funkce. Ne, v netcappingu nechci, tady chci naložit. V Dudame, v naší kolonii, naložíme chmel. Zatím dáme menší produkci. Zatím dáme menší teda množství. Tak. A vylož to. A jenom cvičně, schválně. OK. Nalož. Ne, nejde to. Nejde to, i když by to mě... Oh, OK. Nevím, jsme se tím dost... zabývali v betě, tak teď to nebudu zase po 150. rozebírat. OK. Kolik máme cihel? 74. To by šlo. Tady bychom měli už mít tu... Ne, kde jsi? Jo, no, tady jsi. Yes. Všechno tam hoď. Děkuji ti. A jít zpátky domů. Protože by tě tam mohli vychytat piráti. Tak, to znamená... Co to je? Hadrárna, OK, OK. Co tady můžeme stavit mimochodem? Hasiče máme, hospodu máme, parky nemůžeme, to je jedno. Kostel? Oni ještě kostel úplně jako nepotřebujou, ale... Postavíme ho. A jo, mimochodem, na to jsem se teďka připravil. Ne, 15 bys bylo, fuj, dobrá, tohle chci upgradenout. Rozhodně, abychom měli větší sklady. Tak, prodloužíme cestu. Ne, tady uděláme takhle a... Uděláme víc lidiček. To nám tady funguje, to je krásný. Takže tady budeme potřebovat chovat čuníky a dělat klobásky. Chovat čuníky a dělat klobásky můžeme kde? Tady? Se rozšíříme takhle maximálně s lidma a zbytek lidíček bude bydlet takhle? Možná, co já vím. Ať mají ty čuníci hezký výhled tady. Tak, uděláme čuníky. Lepší takhle nebo takhle? Ne. Don't
Takhle je to nejlepší, takhle to je ideální přímo, že jo, pět jich tam je, jasně. Toot toot, time to leave, tak, eskortujeme, jo, a hned takhle nás zautočili. Škuner. Oni mají teda dva škunery a my máme jednu vlajkovou loď. Naše výhoda je, že ta vlajková loď má 44 útok a ten gunboat má 21, myslím, že nevím co. Tak, jo. Potřebujeme mídlo. Great unwashed. Lidi si stěžují, že nemáme... Lidi si stěžují, že nemáme mídlo, takže budeme muset začít dělat na hlavním ostrově jídlo. Stále to není zapauzovaný, když jsme v těch těch obrazovkách. Toho je, myslím, že škoda. Happiness máme +5, +5, takže si dáme influence pro větší prachy. Čink se to nebude líbit. Schválně si to bude více než minule. Jemu se to líbí, což potřebujeme, ale Čink se to líbit nebude. Máme strašně moc farmářů mimochodem, ale strašně moc. Už nemáme tolik farmářů. Ale tohle potřebujeme zase zpátky. Tak, to je jedna věc. Druhá věc je, jak jsme na tom s produkcí vlny, jde to. Dřeto, plachtárnu můžeme zastavit, mimochodem, ať neprodukuje, tyhle jsou, proč tyhle jedou, si ho zastavte. Čau, to je single, ano, to je single. Doktor a multi, hud. Ano, je to single, nehraju s Mazarínem nebo s Kobrou nebo s někým jiným. Nebo nevím, jestli všichni hrajou v mulťáku. Tak, čuníky, další farbu s čuníkama, protože... Potřebujeme ten lůj. Tak. A lůj budeme muset asi začít vařit někde. Možná tady. To uděláme určitě další sklad. Jsi mě ještě neviděl hrát multi v jakékoliv hře? Jo, to je pravda. Na streamu nebo ve videu? Ve videu jsme hrávali Eurotrax, nebo na streamech jsme hrávali Eurotrax s Trachtou. Ale jinak já většinou nehraju multi, protože nemám čas většinou. Gradujeme. A co chceme? Školu. Co chtějí? Mídlo. Chleba. Mají málo chleba. My máme jednu pekárnu, co? A ta to nedává. Takže další. A teď bude víc čuníků. Takže můžeme začít dělat... mít tuhle tu produkční... srandu na lůj. A tady uděláme další sklad, už rovnou. Co chceš? Jo, ok, víte co, já vám to udělám tady. A taky Dota Auto Chess. Jo, vidíš to, Dota Auto Chess. Jsem ještě nebyl subík. To není omezený na subíky. A většinou spíš, když už tak, je to omezený většinou na to, jestli to někdo hraje nebo má. Hele, dovážíme ten chmel teda, nebo co se děje? Jo, máme nějaký chmel, rozjedeme pivo, pivováry.
A kde rozjedeme pivovary? Tady můžeme, tady uděláme jeden a pak druhý a pak tady uděláme další skladiště asi. Takže jeden pivovar. Tohle upgradeneme. Peníze nemáme. Shit, my nemáme fakt vůbec žádný peníze. Jak to dělám? Hej, a co jsem tady udělal zatím? Tady jsem nic neudělal. Ok, to je krásný. Myslím, že je potřeba dvakrát tolik pekáren, co mlýnu, nebo si to pletu. Asi určitě, ale zatím na to nemáme prostředky, si myslím. Rozhodně na to nemáme prostředky. Tady bychom to... Jej! Dick. Peníze. Tak, diplomacie. Kámo, nemáš nějaký quest? Potřebuju prachy. Cool. Kde? Pick up wreckage? To beru. Díky, to je easy. Ale navíc je to úplně od pirátů daleko, takže to je krásný. Dobrá. Kolik, jak jsme na tom tady s produkcí? Tady potřebuju mimochodem další sklad určitě. Co? No, teda tady. 12, 11, 93, 97. Potřebujeme tohle. Potřebujeme na ocel. Yep. 100 dělníků. Shit. 100 údržba. Nach, jo. Azrael, nazdar. Navrhuji na multiplayer hru Civilizace 6. Jak jinak? Jak rychlí jsou pekárny? Pomalý, co minuta? Jop. Takže potřebujeme... Máme dvě pekárny, ale to je furt málo asi. Ačka, jak jsou ty potřeby naplněný těch lidí? Hele, 700 peněz, what the hell? No, už se to začíná lehoulince naplňovat, ale stále to není ono. Luj je pomalej taky, že jo? Minuta. Ale mídlo je půl minuty. Takže dvě lojárny na jednu mídlárnu. Co šnaps? Brambory klesají trošku, šnaps. Co lade? Je zajímavé, že vy nemůžete ovlivňovat ty ceny prodejní. To dřív šlo v těch hrách, v předchozích těch ano hrách. Vaříme už to pivo nějaký, máme nějaký pivo, už mají lidi pivo. No něco málo. Už někomu spadlo mídlo. Radši se nevohýbej, Azraeli. 75 dělníků na pivo. No tak postavíme další. Kolik tady produkujeme toho chmele? Máme vůbec chmel do zásoby? Nebo jsme ho všechen odvezli už? Něco málo máme, ale myslím, že to nestačí, takže jdeme dál. Hadry a všechno takhle ostatní tady v pohodě? To je všechno v pohodě. Tohle nefunguje, protože jsem tady zapomněl postavit tohle. Oh no, zrada. Tak to postavíme. Shit. Tak to... Ne. Vypadá to hnusně, ale to se dá asi nějak přežít. Tady... To bude chtít ty. Nemáme dělníky, ale ty za chvilku uděláme. Upgradujeme baráky. Třeba 50. Máme jich 60.
Ale nemáme co? Nemáme cihly. Takže já budu muset odvíst k tomuhle. Co to je? Škuner, ok, dej mi, kolik máme cihel. 30 cihel tam budeme potřebovat určitě. Tak a pak někdy můžeme zavést pravidelnou nějakou, jo, ono mi to netěží, protože tady, vole, není sklad, to je krásný, to je fakt opravdu krásný. Můžeme zavedeme pravidelnou pak dopravu tam, která bude vozit cihly po menších množstvích odsud třeba tam, ale zatím to asi necháme, hele, 900 v plusu, tak to je neskutečný. Všichni mají všechno? Ryby musí docházet, přece ne? Myslím, že jako ryby na tom nebudou teďka dobře, tak prodlouží. Zvedneme, co druhá kolonie. Jo, tady jsem nic nezačal ještě, nevím, jestli teďka budu začínat něco. Co tady chceme začínat teda? Obilí, hele, obilí, sakra, tady můžeme dělat pořádnou, tady je prostoru, tady můžeme dělat strašně moc obilí. A je tady jíl jeden, ok, dobrá. Víte co? Tak jo, tak ne, vedle. Tak tady rozjedeme obilí a jíl a cihly. Nevím, jestli jíl budu dovážet, anebo tady uděláme cihlárnu. Tak, co nám tady chybí? Hasiči, ano, a hospoda. Hospoda nám tady chybí, ale my tady nemůžeme pěstovat brambory, abychom mohli mít pivo. Tak to zatím asi nebudeme řešit. Budeme pak potřebovat dovážet. Tyjo, tady je prostoru. Kurňa, kam to dáme? Kam to hodíme? Sem do tohle výběžku. Abychom mohli... Postav tam aspoň hasiče, třetí ostrov, jo. vždycky buď seš o vteřinku později, anebo napřed, když mě to napadne. Čteme si navzájem myšlenky. Co jsem to teďka chtěl, jo, obilí. Proč se stavím od toho, neví někdo? Ne, odklikni se, tak. Dáme semhle, že to půjde dál, ty farmy. Ty farmy půjdou dál a asi to tady rozjedeme ve větším. Protože ta produkce je fakt pomalá toho obilí a budeme ho potřebovat mnohem víc. A rozjedeme tady i jíl, aspoň těžbu minimálně. Tak, to by šlo. Jo, sakra, na to potřebuji dělníky. Olala, okej, tak nic. Jo, zatím nepracujete, dobrá. Už kraťasy, jo? Kraťasy, co? Tak je fakt, že než jsem se smolil tu větu, jak jsem jí psal asi minuta a půl, takže jsem jenom klasicky pozadu, respektive ten stream má určitě velké zpoždění. Jo, určitě, no. Celých 7 vteřin tam je. Brambory klesají v produkci.
šnaps trošku stoupá. Korník Boston Dynamics právě vydali nové video, vypadá to, že konec je blíž než kdykoliv předtím. Co pak, už mu namontovali zbraně. Už mu namontovali zbraně tomu robotovi. Policejní stanici školu 20 ocel. Výborně, teď potřebujeme to mídlo. Lůj máme. Ještě rozjedeme mídlo. Málo, potřebujeme ještě dvě. Ještě dvě potřebujeme. Kolik potom to chce lidí? 40 dělníků. Máme přesně 40 dělníků, překvapivě. Kam to dáme? To dáme sem. Ano, naše město je hnusnější. Tak, víme o tom. To je tam teprve přijel. Já to mám na pomalou rychlost, okej. Okay. Udělali spřežení z 10 psů a otáhli si... What? Tak to je hodně dobrý, ale... no hurá. Tak a teď zase hodinu pojedeme zpátky. Fuck. No jo, to je přes celou mapu, výborně. To je super. Takže jak to vypadá tady, ty lidi jsou nespokojení, protože, nebo nejsou nespokojení, jsou méně spokojení, protože nemají oblečení. No oblečení, to si můžete zařídit sami produkci oblečení mimochodem. Tohle tady klasicky nestíhá. Produkci oblečení vám zajistím tady hnedka, hele. Uděláme tady klasickou farmu, to je 3x3? Nebo to je 6 teda? Jo, 6 políček, ok. A uděláme tady další warehouse a uděláme tady... Tak. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Dobrá, to je tohlensto a... Udělejte mi zatím jednu. Já mám rád nad produkci. Sice mají půl minuty, takže dvě a dvě, že jo, ale to necháme takhle. OK, jo. To když tak pak pošli ke konci Darlone, se na to mrkneme třeba všichni. Teďka, to ještě chvilku necháme. Co ty? No, ty nemáš kam to dávat, co? Ty máš... No, tady je zácpa. Je tady zácpa, chce to sklad tady asi. Ale dobrý, zatím necháme běžet. Jak vypadá ta produkce obilí teda? Kolik toho tady je? 13, no nic moc. Zatím to necháme bejt. Zatím to řešit nebudeme tady příliš. Chmele se tady produkuje docela dost. A kolik se ho dováží sem? Respektive je tady víc nebo míň? Přidáme. Upravíme obchodní cestu. A třeba na 8. Mimochodem, co ten šnaps v té kolonii? Jo, taky bude chtít přidat. Já myslím, že 4 bude stačit zatím. Já nevím, jak jsme na tom teďka s produkcí... V našem starém světě. Asi není nějak zázračně. Vůbec mimochodem neprodukujeme zbraně a lodě. To bychom měli teďka začít asi dělat. Šnaps, jde to, brambory klesají. Takže to chce jednu bramborovou farmu. A jak jsem to dělal? Takhle. Jo. Tak, jedna bramborová farma a tady sklad a zbraně. 50 dělníků. Nemáme, uděláme.
Nemáme farmáře. Nevadí, uděláme. Mimochodem, hospůdka... Tady se bude hodit hospůdka asi. Jak je tam místo? Jo, tam se vedou ještě baráky, takže takhle to uděláme. A hasiči... Jo, hasiči jsou tady pěkně na prd. Takže to uděláme tady. Tak uděláme hasiči tady. Ideálně. A tady bychom to mohli teda spojit asi, co? Jo, proč ne? Takže takhle a... Lidičky. Co trh? Trh dobrý asi. Trh asi dobrý. Ehem, všichni, já do té doby už budu spát. Teď už je po večerníčku, ne? Přece. Jinak řekl bych, že tenhle nepravidelnější tvar města vypadá lépe jak šachovnice v betě. Jo, určitě, tak ono to má aspoň nějakou duši možná, ale stejně to rozházíme tady tyhle sty. Dáme do pryč někam, až to budeme upravovat. Já nemám moc peněz, ale právě. Jsme na tom nějak blbě s penězma. Nemáš pro mě quest? Nemám. Já hlavně nemám volnou tu vlajkovou loď a do té doby, než budeme mít... Jo, okej, tady to máš. 4000. Dej mi, kde máme loď. Flagship, zpátky domů. Tak. A zbraně děláme. Jo, a... Pa. Páčete. Zamávej. Úsměv a mávat. Tak si to uží. Jo. A tady máme vápenec. Lidičky nějaký máme, ale není jich mnoho. Chce to festival s Inkam plus 10 bude raketa? Počkej, vidíš to, nemáme nějaký věci na skladech, nějaký blbosti, které můžeme použít, ale můžeme použít v lodích a tohle v Trade Union. Expedition bonus force. Slaughterhouse, minus 20%, ulala, to dáme sem, hele, obchodní unii. Tady. No, tady budou ještě další slaughterhousy, takže to postavíme tady. Okej. Okay. Nebo to můžeme postavit? No, to je asi jedno. A to je asi jedno. Dáme sem. Tak na to klikni, šup. Bum. To znamená, že tady bude pracovat méně lidí. 40 na místo... 50 překvapivě, že? Chce to festival jsme vůbec neměli, že jo? To je hrozný, ty krásek, že jsme neměli festival. A mimochodem můžeme zkusit další quest třeba od Mary. Ne. Ty. Ne. Ne. Ach jo. Ok. Produkce hader. Oblečení dobrý, vlna dobrý, brambory, nic moc, šnaps, nic moc, destilérku potřebujeme. Mimochodem, kde mám ty hasiče, jo tady, okej. Okay. Tady nemám hasiče, co? Tady máme hasiče tady. Tady bych potřeboval asi taky hasiče postavit. To bude moc blízko sebe, ty hasiči. Tak je postavíme. Sem ale brzy, se budeme rozšiřovat tady dál. Vodkofest, někam to postav, když tak se to přesune. Klobásky se dělají. Čuníci, ajajaj, nemáme čuníky, další. Tak, čuníci. A farmáře potřebujeme. Farmáře.
Si potřebuji nechat místo někde. Máme dva kostely? Máme dva kostely, okej. Okay. Tady jsou hasiči vůbec. To přežijeme. Produkce ryb, dobrý, čuníci nic moc, obilí nám klesá, mouky máme úplně neskutečné množství. Možná, jo, zastavíme mlýn jeden, protože tolik mouky nepotřebujeme. Potřebujeme víc chleba. Chleba produkujeme jen tak tak. Takže uděláme... What? Pivní festival! Jo, a ještě mi nabízí quest. Kde máme festival? Počkej. Jo, tady musíme vzít zboží, nic... Zboží, které se jmenuje, nic ti toho není. A tady máme festival někde. A tady je festival. Jej, lidi oslavujou. A nehraje hudba, ale. Sakryš. A zdar jedle. Vypadá to pěkně, další díl ano 2011. To ne. 1602, 1503, 1404. Takže buď to bude 1305. A nebo pak bylo 1701 a teď 1800, takže 1900. Co? 1899 by mělo být. Takže buď to 1301 a nebo ne, jak to bylo? 1305 a nebo 1899. pom. A abych vám dokázal, že jsem skvělý vládce, tak vám postavím i novou cestu tady na ten festival. Celý kolečko takhle. Vysadíme i nové květiny v našem krásném městě. Nové stromy, fontánku, nebo spíš korejtko.